Geometrie strana 11, cvičení 3. Přečteme si zadání. Ke každému obrázku sestavte dva příklady na násobení a příklady vypočítejte. No, ty příklady na násobení k tomuhle obdelníku se dělají tak, že se vynásobí počet řádků s počtem sloupečku. Takže tady vidím 1, 2, 3, 4 řádky. No teď se můžeme dohledovat, jestli je řádek tohle nebo tohle. Potom to změní test. Sloupce 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 4 x 7, kolik pak to je? No, asi myslím, že 28, že jo? No, uvidíme. Teďka to zaměním. Sloupce se za řádky. Takže řádky 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Proč já to počítám, když jsem nic nezměnil? No a ty sloupce, takhle jsou taky čtyři. 7 x 4. 7x4, ano, to je 28. Aha, čili já, když nevím nějaký příklad, tak můžu zaměnit a výsledek se mě nezmění a tímhle tím způsobem se si pomůžu. Dobře, jedu na další. Tady to je 3 krát 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3 krát 6, to se rovná 18, No a můžu to vlastně zkontrolovat záměnou. 6 krát 3, ano, to se rovná 18. No ale stejně, na co mi to by to mohlo být? Jo, já už vím. On mě někdo může dát za úkol, abych takhle v nějakém obdelníku nebo čtverci spočítal, kolik je tam kostiček nebo čtverečků. A já to přece nebudu počítat takhle po jednom, já to udělám rychleji, já si vemu 4 krát 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4x 6, 24. Můžu to zkontrolovat obrácením 6x 4, 24. A nemusím to počítat 1, 2, 3, 4, 5 a, a tak dále. Tak na to by to mohlo být dobré. To si zapamatuj A vy taky budete to ještě potřebovat.